Čus, já jsem Žubrýka a dneska tady mám další videjko z Robloxu a dneska jde se jenom Maki. Čus. Dneska tady máme další zase příběhovou minihru v Robloxu, která se jmenuje Sleepover, což je v podstatě minihra, ve které v podstatě půjdeme asi na nějakou přespávačku k nějakému našemu kámošovi nebo kamarádce, to vůbec nevím. A něco se zase zvrtne, asi nás bude chtít zase někdo zabít. Takže doufejme, že se nám to nějak podaří. Pojď Maki, jdeme nastoupit do nějakého autobusu, do jakého, a asi tady jsem. Koukám, že tady už jsou nějaký lidi a za chviličku to začne. Dobře. A se někde spalo. Jo. To můžeš vyfotit na památku. To je v podstatě poprvé, co se Maki raduje z toho, že sedíme vedle sebe. Tak si to pamatuj. Já budu muset. Ok, lidi, a i tak, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte hodit like a jo, jdem se o toho vrhnout, když tady bude třeba 500 likeů, bude to vážně paráda. Takže jo, máme se mu tady počkat, než se teda všichni načtou. Tady i sklep. Půjdeme i do sklepa stopro. Asi jo, asi půjdeme. Jak mě hrozně dostává to, jak jsem si nastavil Maki, že jsem hrozně mrňavý, koukej. Co? Ale jak jsem mrňavý. A vždyť to jsi byl celou dobu, ne? Já myslím, že ne. Já myslím, že jo. Mohl se to pak nějak bůhlo a zase jsem to neměl. Předtím jsi stěžoval, že jsi malej. Všichni jsme to teda zvládli, k nějakým kámošovi jsme teda došli. Že nám to prý docela trvalo, no nevadí, ale my chceme dovnitř. My house is pretty far from... Jo, jasně, že jeho barák je teda daleko od města. A nevadí. Tak jdeme vnitř. Schválně, co tam bude mít za barák. To bude nějaká vila, ne? Proč mám nějakou hůlku Maki. No. Čum? To můžeš na to kliknout. Ježiši. No ne asi, to je nějaká teda oslava, jak tak koukám. No, asi jo, podle mě se zase budeme někam schovávat. No, tady koukám, tady je schovávačka, Maki, pojď sem, ať víme kam. Net. Tady, hele, do šatníku se můžeme schovat. Jo. Tady se určitě půjdeme schovat potom. Stopr. Takže OK, tohoto teda víme, co a jak plus minus máme dělat a co se tady teda bude dít? A vidíš mě teď? Počkej, já nevím, kam jsi šla. Jsem v tom, kde je ta postel? A jo. Hide and seek, tady hraješ, jo? Jo. OK. Docela zajímavý. Zajímavý barák, musíš říct. Hezký počítač. Daleko hezčí, než ale nevím, kde je bedna. Ten house party, ukáž? No jo. To je divný. Víš, barák to nikdo nepouští, vypínám si sluchátka. Je to strašně na hlas. Dobře. Utíkám se. Vypad prout. Venku je někdo! Tak to si koukat nebudu, já už jsem v šatníku. Já koukám. Jo? Popiš ho. Černá postava s červeným kruhem kolem něj. Červený kruh? No kruh, červený... Jako světlo kolem něj? Jo, takový světlo kolem něj, no. Jasný, no abys to viděl prostě. Prej, že jde ten cápek resetovat generátor. Jasný. What's that glowing... No, to svítící. Ono to zmizlo! Nebo se to přibližuje! Tak co? Zmizlo nebo se to přibližuje? No zmizlo a pak se to přiblížilo. Tak to sleduj dál. Já teď na to koukám. Zase se to přiblížilo. To je hnus. It's time to... Ono se to přibližuje! To se jak sradu, ne? Maki. Dobrý, snad jsem schovaný. Já taky. Ahoj. Pozor, je to tady! Ne? Na druhé straně je to. To je divný. Jdu. No to je v tom... Vidíš to? Jo, pozor, nepřibližuj se k tomu. Nejdu k tomu. To je hodně divný. Asi jsi hysterka. Jo, já jsem hrozná hysterka, no a co? Pozor, pozor! Ale co je? A bože můj. Ne, smizni! Smizni! Ne! Maki to zabilo. Jo. Do hajzlu. Víte, co to značí? Že to hrajeme znova? Musíme to zase hrát znova! No tak teďka už vím, že tam nemám bejt, no. No, mě to taky teďko zabíjí. Takže, ano, je to takový trošičku asi těžší, než veškerý ty hry, co jsme tak nějak hráli, takže jdeme se to vrhnout znova. Maki, už je tady, zrej! Au! Zrej! Počkej, ono to je i tady? Jo! Zrej, a vůbec to za nevím, kam, ale... Nejde to za náma. Neběží, tak jdeme sem. Do vany. Dobře, jdeme do vany. Dobrý. Až vidíš červený kola, utíkej. Dobře. Počkej, co to tady?
Disabled? Nemůžeme to zapnout? Asi ne. Tak zůstaneme ve vaně, Maki. Když budeme ve vaně, tak nás to tady zachrání. No, to nevím. Teda, kdyby byla potopa, tak možná jo, no. Jinak nechci říkat, ale už jsme jenom tři. Jako vážně? Jajaj. Už jsme jenom my dva? Co? Tady se porty zdrhej, Maki! Zdrám. Ne. Vypadni. Skákej. Jsem mrtvá. To si děláš srandu? To je tak, kam se máš jako schovat. Ale, počkej, Maki, teďko to zkouším. Taky jsem chcíp. Já jsem se teďko myslel, že už to skončilo, ale ne. Nevím vůbec, Maki. Pozor, někdy tam bude u tebe. Není tady. Já jsem slyšel takový divný zvuk. Já taky. Co to mám v ruce? To je nějaká hůlka. Je to! Co? Přežili jsme! Nějaký divný, ne? He, co mám? No, vždy to máme všichni. Že nejdřív tyhle všichni chcípnem. A teďka jsme přežili? Co to je? Divný. Ale dobrý lidi, dali jsme to konečně. Fuj, jsem rád. Proč všichni vypadáte, že jste tak vystrašený? Proč asi, proč to děláme už po třetí? Já zase mluvím. A jo? Peggy se byl pryč, tak se tady objevilo monstrum a chtěl nás zabít, ano. Parteček. Dobře. Cokoliv říkáš. Co? Jestli jsme minulou noc jako dostatečně spali, prej. Aha, no. Jasně, všichni. No, jasný. Jsme nespali. Prej. Kdo to byl, no? Kdo? Někdo přišel? Prej, že to bude pizza. To jsem zvědavej. Jaká to bude pizza? Ale je světlo. Díky bohu za to. Dobrý. Co? Kde je ta pizza? To se teleportuje. Kde je pizza? Nevím. Už jí sežral. No, teď jde dole. Počkej, máš jí v inventáři. Aha, já myslím, že tady jdu na zemi. Dobrý, dal jsem si nějaký pizzu. Jaj. Dobrý, no, tak co budeme dělat teďko? Doufám, že... Aha, dobrý, další scéna asi. Je! Yeah. Za chvilku večer. Ty bude... Já vám se teleportuje. Jo, tady jsou ty pici. A jo? Jenom dvě, pro tolik lidí, tři. Maki, ona to prej byla arašídová pizza. Fuj. Ne asi, prej, wait, peanut butter? Já jsem alergický na ořechy. Mm. Na arašídy teda, abych byl přesnější, prej. Ale no. Ne. Fuj, arašídová, tak to musí je nechutný, ne? Ne asi. Co budeme dělat? Jo, prej, že má nějakou medicínu ve svém baťušku, takže si asi dá, nebo já nevím. Jasný. Hmm. A že ho prej někde tady nechal, ale teďko budem hledat, o co? Už čo? Hledej baťužek, Maki. Já už hledám. 25 sekund máme na to, aby jsme ho našli. To si děláš stranu, ne? Tady není nikde. Našli jste ho? Ne. Jsem na záchodě. 9 sekund, no paráda. Mám ho. Máš ho čukněnej. Fu. Dobrý. Bez prše byl? Fakt? Jo. No, to bylo teda vofous, abych se přiznal. Maki, to se dala. A získala jsi něco za to? Ne. Aha, škoda. Trapný, co? To bylo šílené, ano, bylo to dočista šílené. Tak. It started to get darker, ano, teďko začíná být teda docela dost noc. Ještě ne. A on nám tady potom ukáže, kde budeme spát. Maki, budeme spát tady. Tak jo. Tak si lehni. Ne, tak kde budeme ležet? Nebo... Nevím, prostě stůj. Dobře. Tady teďko máme chillovat se svýma kamarádama, máme kecat o tom monstru, prej, jo. A co když tam máme kamarády? Tak jsme tu my dva, no. Ne, ale už máme tady další scénu zase. On nám teďko asi ukáže, kde budeme chrápat. Tohle je jeho postel, aha. Myslíš pokoj? Jo. Sorry. Ne. Už zase? Si děláš legraci, ne? Jo, tady taky koupelna. Tady jsem nebyla. No.
Prej, že on jde zase spravit nějakou tu elektřinu. Jasný, zase v noci. No. Tak no. To je debilita. Přesně, ale no. Já se nemůžem. No nemůžem tam, no, je to divný. Po nějakém čase, no. Tak paráda, no, máme tady noc. A v sále tam nemůžem. Jasně, takže je to prej přes hodinu, co ten David odešel. Tak to neuž někde podrnem. No. To je, no. Pod stromem zahrabaný v listí. A prej, že se docela ochladilo. Je, zase mluvím. Je, zase Maky mluví. Prej, že jsi viděla generátor tam vzadu. Jo, já vím, tam vím, kde je. Jo, v té tamtý koupelně. Tak tam zajdem, zkusíme to, schválně. Jestli to bude fungovat. Teda, jestli nás to pustí. No, asi tak. Najdi generátor a dej si pozor, abys... Co? Jo, tobě život. Jo, voda. Musíme být u těch... Na tom světle, aby jsme nedostávali damage. Chápu. Dobrý, jsme tady a máme to. Naká jsem teda zbytečně dostal damage. A nevadí. No, tak jo. Co teď, Maky? Ale nevím, asi budeme čekat. Jo, tady máme prodiskutovat nějaký plán tady v obýváku. Prej ne. Já už jsme tady. Jinak tady nás je 5, jo, docela aha. Zajímavý. A bez Davida. Jo. Decide or not you should look for the... Jo, máme se rozhodnout, jestli budeme teda po něm koukat. No, ne. Jestli se za ním půjdeme nebo ne. Ne. Takže Maky nechce. Tak napíšem. No. A nevím jako co teďko budem dělat. Nevím. Můj tam fakt jdou. Ne! Kde? Nevím! What? Zase mluvím. Zase Maky, tady pojď sem, zpátky pojď. Běžím. Tady to je hacknutý, koukej. Já jsem to viděla. Prej, musíme se odsud dostat, než všichni umřem. Ale kam máme jít? A, jo, nastal se portne. A! Ajaj, tady je krev. Maky, bejte, tam moc nechodím, o co, že to vybouchne zase. Tak jo, nejdu tam. Radši ne. Známe to. Proč to všude tak svítí? A třeba v druhém patře jsme vůbec nebyli. To je pravda. Takže let's hop and get out of here. A radši tam teda nepůjdu, já už to vidím. Já si myslím, že tam nikdo nechce jít, radši. No. Aha. Ne, já tam nejdu. Tak mám se obětovat. Ne. Nebudeš umírat. Už zase. Jo. Jak tam nikdo nechce? Jak tě všichni sem, ne? Jak všichni jdou sem. Počkej, tak možná tam, ale on tam jde. Ah! Fakt, že jo? Co je? No má odletěl ten autobus. To fakt? Jo. Já to neviděla. No má opera féra odletěl, tyjo, co to bylo. Takže, asi jo. Půjdeme teďko tady teda do sklepa, to je teda jediná cesta jít jako do sklepa. To je fakt divný. Proč jedinej ten GFHRF1 má jedinej tam obrázek a my ostatní ne? Nevím, asi VIPčko. Protekce. Jo, hrozný. Jdem za pachem krví. Takže I think we need to find David. Musíme najít Davida. Takže já si myslím, že teda tady to bude samozřejmě ve sklepě. A uvidíme. Podle mě to ten David bude ten, co nás chtěl zabít. O cože, jo, Maky? Je to možný, že jako nemá kamarády, tak si tam chtěli prostě někoho picnout, vyspat. Tak no. Asi jo. Když nás to tam pustí? Já nevím, mám najít nějaký ty, nějaký důkazy o tom, že teda... Aha, už máme důkaz? There's blood on the ground to the, next to the basement. Ano, to jsme si všimli už asi před půl hodinou. Ale. Schovávačka. A já tam. Tam jenom ta patka. Ježiši. Dobře, takže máme ho teda zachránit, takže jdeme teda dolů. Prosím už. Dobrý, jdeme tam dolů. Ta zdržovačka tohleto. Jsme dole. Jo, a je tady docela temno. Jsou tu zavřený dveře. Mluvím. Zase. Jsem zase. OK. Aha. By mě zajímalo, kdo to tady sakra za náma zničil. Nevím, půjdem tudy asi.
Předpokládám, že asi jo, jak tam potom leze. To šlo samo. Dobře. Zase mluvíš. Je to má. Jsem nevěděl, že Balky, že umíš takhle plně anglicky. Hele, to já trénuju asi. V noci ze spaní. Is bože, maybe boards can be broken somehow? No, asi budeme muset najít něco, čím to zničíme. Jasný. Takže počkej, že bych... Sakra, tady furt zívám. Jo, kdybyste na, kdyby vás ty lidi náhodou zajímalo, tak Maki před chviličkou tady chrápala, takže... Ježiši, no. Hele, už můžem dál. To já jsem poslední. Obíčko. No, tak sorry, že umřu. No. Nesmíš, Maki. Tak musím pomalu. Já úplně nemám ráda vždycky, jak je to tady na rychlost. 34 sekund máme. Kdo chcípnu? Já ne. Ještě. Ještě? Dobrý zatím, v cajku. Musím říct, že to zatím je jednoduchý obíčko, takže v cajku. Já houby vidím, to není vůbec vidět. No není no. A tady nevím, kde mám skákat, protože to nevidím. Mám to. Pojď, Maki, maj 11 sekund. Vidím tě už. Jsi v dálce, pojď! Pojď! Rychle! Dělej! Dělej! Jo! Ty bogo! To si fakt nějak stranu, že Maki to stihla přesně na sekundu. Ty kráso! Skill, prosím tě, nejlepší až na konec. Ale jako zase jsme jenom tři, jo už. To je jako paráda, no. Už jenom dva. Zase mluvím. Tady jsou tady zase další dveře, ano, paráda. Máme teda, máme použít ten, to páčidlo, co jsme dostali na tam ty dveře. To zní jako plán, paráda. Proč já furt nemluvím? Nevím. Asi taky mluvit. Asi malí lidi nemají mluvit. Ja, David! Co? To ten David? No já vím. Is that David over there? O co, že to bude vod, já to prostě vím, ten co nás tady daleko radši od něj. Podříznout. Takový to vidím ho, ale v podě. Jseš na světle. Ano. Hej, Davide. A tady ten tam má taky obrázek. Je to, no a jo. Teď jsme tady, abychom tě zachránili. Parteček. Aha. Aha. Počkej, ono zabije teďko. No. Ne, ono sebral. Jo. Davide! Já tam nemám. Co nemáš? Teď mluvím já. A jo? We need to go after them, jasně, musíme ho zachránit teda Davida, jdeme zachránit Davida. No, necháme ho bejt a odejdeme. Já bych zdrhnul, že jo? Já taky. Vlastně, čus. It's what he, jasně, on by to taky pro nás udělal, ne, to je většinou ale takový to, že on by se na nás vykašlal. Když se něco děje, apokalypsa myslí jenom na sebe. No, ne asi. Vždycky se ti to vymstí. Potom, že jsme následovali ten temný koridor, tak jsme se ocitli tady. A konečně. A úplně houby vidím. Jo. I thought that hallway would never... Jasně, myslel jsem, že to nikdy neskončí, no. Tak nějak si myslím, že ta minihra taky asi nikdy neskončí. No jako už je to dlouhý. Grab the crowbar and let's break down this door too. Jasně, zjištíme tady ty dveře taky. Tak a jdeme dál. Je tam pěkná tma zase. Jdeme dál a nechce nás to pustit. Jo. Takže bychom tady měli tady vyndat nějakou tu svítilnu, baterku, a nemáme. Tamhle na stropě. Můžeme si ji koupit v shopu. Za 250 Robuxů, jo! Ježiši. Solve the maze and rescue David, ok. Máme teda vyřešit tady teda ten hlavolam. Pojďme za tím. Jdu za tebou. Jo, všichni pojďte za mnou. Jestli budeme ve slepý uličce. Prostě random tvoje cesta, Maki. Cože? Random cesta. Jasný. Vůbec jako totálně nevím, kam mám jít. Třeba tudy. Jako na fera, jestli toto tady nevyřešíme, tak jsme celkem hajzlu. Uvidíme, no. A byla by docela dost náhoda, kdyby jsme to dali na poprvý. Asi spíš ne. Bylo by dobrý, kdyby tady bylo víc cestiček právě do toho finále. Jo, to asi jo. Protože já už třeba ani nevím, kudy jsme šli. Já taky ne, ale furt jdeš rovně, jakoby směr. Právě, aspoň něco. Tak ví to, furt je toto stejný. No. No, zatím se tak vypadá. Jo? He, Maki. Jako fakt.
na poprvý. Já si myslím, že tam byla třeba i kratší cesta. Ne, jsem prostě dobrý. Že všechny cesty tam vedly. Jsem prostě dobrý. Ne, nejsem. A bože můj, ok. Jsme tady. Ty dveře vypadají důležitě. Jak by the way, Maki. Tohle to všechno je pod tím barákem. Jo, vlastně jo. Dává to logiku. Úplně total dává to logiku, jo. Tak jdeme dovnitř. Musíš zaťukat. Se nás to nezabije. O, tam jde. Čau. Obětní barárek? Asi jo. Uvidíme za chvilku. No, zase zvědavý, co se teďko bude dít. Kde je to monstrum? Jo. A teďka? Prej, monstrum? Takže je to on. Je dělá to on. Blbýho. Na 100%. A obětuje Maki. Ne. A nebo jsem já to monstrum. Dobře, tak obětujem fotbalistu. Jasně, červený oči. Jasně. Jaký rohy. A jasný. Hnusný ksicht. Takže celý David. Pronásledoval nás to, jasně. Teďka mu to všechno vykecá a on nás zabije. Ano. Taková ta klasika. Ano. Vlastně. Ale oh. To je na, všechno, na co se zmohl. Ještě tak... Aha. Je to on? No. Je to on? Parchant. My to věděli. That comment about my face hurt. Jasně, nemáš no. Kamarády. Ano. Chtěl nás zabít prostě. Jo. Možná máte pravdu. A možná ne. Maybe my face... Možná moje tvář je hnusná. Aha. Měl bych si vzít novou? Fuh. Maki! Zdrhej! To nejde. Zdrhej! Aha. Co? Divnej zvuk, co? Jo. On nemá ksicht! Prej, všichni jsme to dokázali. Vážně? Sorry, my house is pretty far from the city. Kecáš! Jsem ráda, že tam nejsme ani jeden. Počkej, co? No to byl David už. A Kár, proč neměl ten obličej? Já nevím, ale byl to David. No bylo no, to je divný. OK, takže to je v podstatě konec minihry. Ježišmarja, OK. Musím říct, že to byla hrozná zdržovačka. Jak no, tam to teda. Neustále kecal. Ale bylo to fajn, takže OK. To by bylo teda všechno z té minihry, pokud vám... No, minihry, tohle příběhu. Pokud vám příběh líbil, tak určitě hoďte like a my se uvidíme ještě u nějakého dalšího příště. Tak jo, mějte se. Čus.